Tak písně pro Rudolfa III. Byl, mluvím osobně, velmi nádherný seriál. Celý ten žánr byl asi, bych řekla, neobvyklý. Bylo to šťastný spojení příběhu té rodiny s těma zpěvákama, kteří často vystupovali i jako herecky zařazení do toho příběhu. Teď určitě vidíte dům, ve kterém byla prodejna řeznictví. Byla tam ta roleta, která se v každém tom díle na začátku zdvihla a do krámu vstupovali lidi. Začal se odvíjet děj a Dieter vždycky každému tomu příběhu vybral nějaký konkrétní ráz a o tom jsme fantazírovali s mým otcem a tudy jsme vstupovali v převlecích už třeba dobových do dějů, který jsme si sami mohli vymýšlet. Pohleďte, toť Rudolf Vandas. Jeho dědeček byl řezník, jeho otec byl řezník, i on je řezník. Rudolf III. A to je jeho dcera Šárka a její báječné křeslo. Tenkrát hledali postavu Šárky, představitelku, tak se na mě obrátili, jestli neznám dívku, která má podobný temperament jako já a je o 10 let mladší. Tak já jsem upřímně řekla, že neznám a oni hledali, až nenašli a přišli za mnou, abych zkusila s nima jít do optiky, že by mi dali brýle. Pak mi ještě vymysleli ty culíky a řekli, že teda to budu hrát já. To tedy v žádném případě nemůžu odmítnout. No, ten rok 68. ten srpen byl pro nás, pro všechny veliký šok. A já tím, že jsem byla v tu chvíli vdaná za kameramana seriálu, tak jsme samozřejmě už řešili, jak budou pokračovat naplánované díly. Samozřejmě, že on jako kameraman se chopil v tu chvíli všech možností, jak natáčet záběry vojsk po Praze. Kromě toho samozřejmě v tom okruhu těch lidí, kteří na tom seriálu pracovali, kvasila stejně tak jako v nás snaha udělat cokoliv. Dieter sepsal kratičkej díl. Tehdy jsme také živě zvuk k vysílanému 6. dílu sami namlouvali. Proto si vám dovolím dnes i v zastoupení Jirky Hrzána, který už bohužel mezi námi není, úvodní dialog k tomuto 6. dílu přečíst. Pohleďte, toť Praha Rudolfa III., nikoli Praha bujné fantazie 15-leté Šárky, ale Praha oktrojované fantazie 60-letého Leonida. Neboť přiznejme si, když se budou oddávat snění i sovětští politici, jak to s námi se všemi může dopadnout. Čtu vám úvodní komentář, který v roce 68 v srpnu napsal k 6. dílu Rudolfa III. Jaroslav Dietl. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár ať pominou, ať už pominou. Neměli jsme kostýmy, já neměla Šárčiny brejle, ale nicméně jsme ten díl natočili uprostřed celý té situace, která tady v Praze byla. Tím to začínalo, že jsme vylízali z toho řeznictví. Já, Jirka a Marta Kubišová jsme v tom hráli, jenom tahle trojice jsme se stihli dát dohromady. Každopádně můžu k tomu závěrečně dodat, že jsme za to byli velice potrestáni. Myslím, že nejvíc Mirek Vašta, jemuž byla zakázaná veškerá činnost v televizi. Potom Jaroslav Dietl byl načas taky odepřen, potom se snad vykoupil
pomocí seriálu, který napsal pro Jiřinu Švorcovou. No a já jsem to měla na talíři se všema zákazama, který jsem si šla vždycky někde vyřídit do televize. Tak jsem šla a ptala jsem se, proč nesmím točit. A jako tenhle ten výkon v tomhle dílu, takzvaně protisocialistickým, protisovětským a tak dále, to mě bylo vždycky přičteno k těm dalším hříchům, který jsem měla. Chtěli jsme Alexandru Dubčekovi předat květiny a vyjádřit mu svůj veliký obdiv, svoji podporu, úctu a lásku. A Marta se v poslední chvíli rozhodla, že věnuje Alexandru Dubčekovi svůj medailonek Zlatého andělíčka jako talisman pro štěstí. Sledujte, jak to dopadlo. Paní Kubišová, já jsem vám chtěla poděkovat za všechny moje kolegy. Děkujeme. A chtěla jsem vás ujistit o naší oddanosti. Srdečně děkuji. Já vás poznám prvý jako vy mě. A tady jsem vám chtěla předat maličkost, ono mi to zapadlo dovnitř. Děkujeme pěkně. Která byla můj talisman. Ano, srdečně vám děka. Děkujeme vám srdečně. A moc vám děkujeme. Děkujeme vám pěkně. Já se tam musím podívat, jestli to tam opravdu určitě, tam je. Ježiš, kdyby mi to vypadlo, to by bylo strašné. No jo, ono mi to vypadlo. My jsme toho Dubčeka strašně měli rádi. Fakt, my jsme upřímně měli za zachránce celý tý situace, než to začalo. Už jak on se dostával nahoru k popularitě. On byl velice populární, byl velice oblíbený. A my jsme s Martou rozhodně patřili k jeho, jak se dneska říká, faninkám velkým. Tak to bylo takový kousíček, kdy jsme se zadělali na velký problémy potom. Jako, my jste nesli s Kubišovou Dubčekovi květiny, to jsem slyšela od různých funkcionářů. Užívejte všech svých pokladů a vězte, pokud se Bohu nezlíbí obohatit budoucnost, bude veškerá lidská moudrost spočívat i v těchto dvou slovech. Čekat a doufat. A to je vše, co vám chce říci váš starší bratr Edmond Dantes, hrabě Monte Cristo. To je právě krásný na češtině, že každý to slovo má tolik významu. Často proti chudných, tak když se řekne toulky, tak je to tak, že se může někdo rád potulovat po krajině nebo po městech, po památkách, po cizině, podél moří. A zároveň teda se potulovat můžete ve svém mozku, ve svých představách. V té hlavě se vám ty pohyby, které patří k těm duševním toulkám, se vám zdají snadný, jednoduchý, plný vzletu a křídel. Takže těhle toulek mám hodně a zatím se málo uchyluju k tomu je korigovat, což bych asi měla. Pro dnešní večer vám přeju pěknou zábavu.